zítra mám svůj den. SORČ je zcela nová strana na naší politické scéně. Vznikla značení středoškolských studentů a jejich profesorů s cílem shromáždit perspektivní lidi, kteří by byli schopni zvládat složité problémy dneška a jednat ve společném zájmu nás všech, občanů České republiky. Zítra se mi splní moje tajné přání, můj sen. Číslem dvě na naší kandidátce je pan Jan Broj. Pocházím ze zemědělské rodiny. Otec jako poslanec Národního shromáždění a člen Lidové strany se stal první obětí politických procesů 50. let. Já jsem zůstal zemědělství věrný až do současných dnů, kdy ještě hospodařím na 25 hektarech. Pochopitelně při zvolení do Evropského parlamentu by mojí prioritou bylo hájit českého zemědělce. Číslem 3 na naší kandidátce do Evropského parlamentu je doktorka Olga Chválová, kandidátka věd. Evropskou integraci podporuji jako mírový proces. Domnívám se však, že místo prosazování jednotlivých, lezdy rozporuplných národních zájmů, by se členské státy měly naučit hovořit jedním jazykem a jednat ku společnému prospěchu. Je pro mě nepřijatelné, aby se kterýkoliv stát musel podřídit rozhodnutí, se kterým nesouhlasí. Z toho důvodu odmítám současný návrh Evropské ústavy, založený na většinovém rozhodování, a požaduji, aby Evropská ústava zaručila všem svým členům rovnoprávnost. Možná se teď právě ptáte, proč máte volit malou a nepříliš známou stranu, ale právě toto je naše deviza. Máme své ideály a vstupujeme do politiky s cílem zastupovat zájmy všech občanů a hájit zájmy naší země v Evropské unii.